Jeden ještě do rána, pánu, moc krát za pánu, přivítání, pokusit ústavy si v rukách. Celá akce mi připadá velmi sympatická, ten úvodu. Ten první je, že a protože studuje známku, to je něco, co jak si možná taky odvážně udělat, ale je to hodně odvážné. A to se nelíbí, že to je odvážné. A ten druhý aspekt, proč je tady ta událost sympatická, je, že jste mě pozvali, přestože víte, jak myslím. Musíte počítat s tím, že nebudu s váma něco souhlasit. A toho boží pro vás, to není v kraji zvykem, není vůbec zvykem. A toho se velmi cením. Zkusím tady v 10 minutách říct dvě, tři koncepční poznámky a potom se věnovat několika bodům, možná doporučení. Já bych většině bylo možné, aby ty doporučení zůstaly promítnuty, to myslím, pomůže i ostatním diskutantům a hlavně vám. Se bych trošku orientovat, protože na některá z nich se budu vztahovat. Ale nejprve bych řekl pár slov, řekněme obecně. Já jsem si kladl otázku, když jsem ten materiál studoval, co je vlastně jeho funkce, a říkal jsem si, můžu být je. Jestliže ta funkce je vytvořit co si jako marketingový nástroj k tomu, aby vytvořit určitý dojem o české zahraniční politice, který nutně nemusí odpovídat reálné koncepci, tak bych řekl, okay, s tím bych neměl žádný problém, možná by se nedalo ještě trošku opevnit a bylo by to jako marketingový instrument dobré a nebylo by to ve světě nic zvláštního, protože takhle je to ostatní. Ale mám dojem, že to autoři ještě nemohu se ozvalit tedy a to mi říkám prvnice, říkám opravdu opět s pokorou a s podívem, protože kritizovat je jednoduché, koncipovat je mnohem složitější, ale oni koncipují a k té koncepci mám dvě, tři zásadní poznámky, nebo já si mě formuloval spíš jako otázky. Já mám dojem, ale vy jste prezentaci, kterou jste právě slyšeli, to pro mě dosti jednoznačně vyplynulo, že ten předkládaný materiál považuje konzistenci politického chování, v tomto případě zahraničně politického chování, za základní kritérium, kterému má česká zahraniční politika dostat. Konzistence, koherence, slova, která se často opakují v tom textu. A k tomu bodu mám dvě otázky, které jsou, myslím, hodně zásadní. A sice je něco takového jako konzistence zahraniční politiky jakéhokoliv státu, vzhledem k chaotičnosti mezinárodních procesů, vzhledem k odlišnosti národních zájmů jednotlivých aktérů a často i k protichůdnosti národních zájmů nových aktérů, stejně jako překříženosti politických a ekonomických procesů v současném světě, je něco takového jako konzistentní politika jakákoliv, ale i zahraniční politika, je něco takového vůbec proveditelné. Vzhledem k tomu, že situace se mění prakticky každou vteřinou, když se uvážeme k určitým typům chování a to hodně souvisí s konzistencí a s koherencí zahraniční politiky, tak tu šanci je přizpůsobit se zdáváme si. Já si myslím, že to není uskutečnitelné pro žádného hráče, ani pro ty největší hráče. To není uskutečnitelné. To byla tedy ta první otázka. Druhá otázka ve vztahu ke konzistenci a koherenci zahraničně politického chování je ještě trošku víc na tělo. A sice je konzistentní zahraničně politické chování opravdu ten nejúčelnější způsob, jakým lze sloužit národním zájmům České republiky. A můj otázku už z té formulace, můj odpověď z té formulace otázky, či budete vytušit, já si myslím, že není. To je druhý bod. Konzistentní zahraniční politika nese na té operativní úrovni, řekněme, strategická úroveň je primát konzistence a koherence, která, když ji rozšiřujeme na to operativní úroveň, něco musí znamenat. Na té operativní úrovni to znamená, že se hráč X, v tomto případě Česká republika, podřizuje právě která určují jiný logicky zdánosti jeho velikosti nebo malosti, která určují silnější hráči. Ten, kdo určuje pravidla, má moc, známá téze a v tomto případě si myslím, že platí hodně 100%. A to dokonce znamená, když to trošku přiostřím, že standardizace zahraničně politického chování vlastně je nic jiného než subordinace.
skutečně podřízení se tomu, k čemu se rozhodnou centrální mocnosti. A když si třeba podívám, a myslím, že k tomu asi budeme diskutovat, když se podívám na to, jak chaotická je krizová politika evropských lídrů v rámci eurokrize, o koherenci a konzistenci nemůže být vůbec řeč. Co to znamená pro toho hráče, který řekne, pro nás je důležité být v tom evropském mainstreamu a podřídí se všem těm kličkám a zákrokám, které rozhodující velmoci v Evropě provádí. Jednak to odporuje tomu požadavku být konzistentní a koherentní a pak to samozřejmě problematizuje jakoukoliv možnost sledovat vlastní zájmy, protože to, co ten malý hráč vlastně má, on nakonec se musí vždycky nějakým způsobem přizpůsobit vyrovnanským tlakem zvenku, ale přesto má možnost, kdyby on jde své přizpůsobení si tak odpovědět. To znamená nabídnout svůj hlas, nabídnout svůj ústupek za určitý ústupek z jiné strany, z té strany těch mocných v oblasti a otázce, která ten, který má stát zajímá. Což a priori řekneme, pro nás je priorita číslo jedna, konzistence a evropská integrace a mainstream evropské integrace, tak se tohle možnosti a je to jedna z těch mála, který malý hráč má, aby sledoval své národní zájmy, tak se tohle možnosti říkáme. No, abych jenom nekritizoval, tak bych navrhl mých očích přiměřenější, a to je ta třetí zásadní poznámka, přiměřenější koncepci pro vnímání a orientování zahraniční politiky jakéhokoliv hráče, ale mimo České republice, tak tedy České republiky. A pro mě je to klasický koncept rovnováhy. V mých očích vnímáme-li rovnováhu jako prisma pro hodnocení jednání, hodnocení situace a hodnocení jednání jednotlivých aktérů a hodnocení a určitá direktiva pro naše vlastní jednání, tak máme přesně tu flexibilitu, která si myslím, že je dneska naprosto nutná, která odpovídá té chaotičnosti a proměnlivosti situaci, která charakterizuje nejenom zahraničně politické, ale geopolitické, geoekonomické vztahy současnosti a nejenom současnosti. A máme dokonce určitou nutnost právě ve jménu pokusů vyrovnat určité tlaky, rovnováha jako prizma našeho vnímání. Máme určitou nutnost, řekněme, předpis direktivu pro naši zahraniční politiku, abychom byli flexibilní, abychom analyzovali, přizpůsobovali se a hledali optimální řešení nikoli pro nadřazené celky, protože pro náš stát jako takový. Se nevím, tak jsem vyčerpal 5 minut, v těch 10 minutách zůstanu. Teď k těm bodům, které si myslím, o něch zmíněných doporučení, o kterých si myslím, že bych je měl krátce komentovat, přičemž s těmi prvními dvěma nemám vůbec žádné problémy. Až tak možná na to, že ta jednička se samozřejmě vztahuje na bývalého prezidenta. Já osobně se ptám, a nemám na to odpověď, se jenom ptám, jestli je to opravdu nutné, aby prezident mluvil úplně stejně jako vláda. Jestli je to opravdu i v zájmu České republiky, aby prezident zastával víceméně striktně pozice vlády, i když zde je jakási možnost, která samozřejmě se dá různě interpretovat prostor pro seberealizaci prezidenta v tématech, když pro něj budou prioritní a nebudou s oficiální linií v rozporu. Znamená, že takové jako můžeš, ale vlastně ne. Protože v tu chvíli, když to bude v rozporu s oficiální linií, tak zůstane na koberci a než se zpátky. To druhé téma je jistě důležité téma, řekněme, mediálně. Já osobně si nemyslím, že to je skutečně téma, které je zásadního charakteru. O něm není pochyb, o tom, ta věc je mimo diskuzi, ale to taky neříkám nic nového a omlouvám se předem za to, u našich sousedů v Německu to není vnímáno jako důležitý věc. To je, u nás je to vnímáno, zejména na pozadí toho, co se teď odehrálo v souvislosti s prezidentskou volbou jako důležitý aspekt. Asi tady máme co dohánět a co revidovat bezesporu, ale jako zahraničně politický element. Takže to dobré, věnujeme se tomu, ale pokud možná neinvestujeme tolik energie, zejména
dělat v jiných oblastech. Body 3 a 4 jsem pojednal v těch mých zásadních poznámkách. Pokud je o body 5 a 6, tak se samozřejmě ptám, jak jsem již vyhrožoval, jak jsem tady více mě jako advokát přijde, ale tomu odpovídá moje otázka, co nám to přinese a co nás to stojí a co tím dosáhne. Když se podíváme na mnohem silnější hráče, kteří se aspoň formálně pokoušejí tohleto téma nějakým způsobem ventilovat a ptám se, co třeba Německo dosáhlo ohledně zlepšení lidských práv nebo občanských svobod v Rusku, tak musím říct přesto, že to je velmi silný hráč. To znamená, pro mě se vždycky, dejme na pokud o Českou republiku, o jakéhokoliv malého hráče, pro mě se vždycky staví otázka náklady a výnos. Právě proto, že na to financování ještě slova smyslu nákladů nemáme příliš mnoho prostředků, ať už jsou to personální prostředky, nebo skutečně finanční prostředky, nebo prostředky jakéhosi politického kreditu. Pokud je o body do doporučení 7 a 8, i tady bych se trošku kacířsky ptal, my přece všichni víme o těch tvrdých brzdních manévrech ohledně Schengenu a Bulharska a Rumunska. A když se ptáme, proč tomu tak je, tak ta odpověď asi musí být, ty jsou moc brzo evropské. Ti jsou příliš brzo integrovaní, nemají ještě na to, a to, co doporučujete v tomu 8, je připravit nám další Slovenská a Německá Evropské unii, která není v nejlepší kondici. Evropské unii, která může říct, že je ráda, že je ráda. A má potíže vůbec s tím dodržet svůj vlastní agendu a udržet konzistenci toho spolku. Já si myslím, že to by asi bylo trošku předčasné. A pro Českou republiku nebo pro Českou zahraniční politiku si myslím, že to je ideální téma. Pokud je o společnou bezpečnostní a obrannou politiku Evropské unie, tak já mám dojem, že vlastně neexistuje. Když se podíváme na to, jak se chovají jednotlivé členské země Evropské unie v té bezpečnostní dimenzi, tak oni se chovají víceméně na vlastní pěst. Ty akce jsou bilaterální. Jednají ti, kteří k tomu mají nějaký motiv, jako bývalá koloniální moc Francie Mali, a kteří mají zároveň, nebo domnívají se, ačkoliv Francie právě něco takového nemá, domnívají se, že mají prostředky v tom, aby se tak dá angažovali. Jak říká Francie, si myslím, že ty prostředky právě nemá, přesto se angažuje. Já si myslím, že bezpečnostní a zahraniční politika Evropské unie přijde na řadu, jestli vůbec až po té, co se Evropská unie a eurozóna skonzumuje do té míry, že se nemusíme každý den bát nějakého dalšího útoku. A na šlapné dny, která samozřejmě spojená s takovým aktem. S bodem 10 bez nějaké souhlasu. No, to je náhoda, ale to si končí, je taková dramaturgie, řekněme. Končím pozitivně, bezvýhradně souhlasím, protože v mých očích je ekonomická diplomacie ve skutečnosti moderní zahraniční politiky. Když bychom se ptali, co je obsahem zahraniční politiky státu tak vyspělého jako náš a s takovými zájmy, jaké má náš, to znamená západně orientované demokracie, která je zároveň sociálním státem, tak bych řekl, zahraniční politika tohoto státu je ekonomická diplomacie. A té je třeba věnovat naprosto prioritní pozornost. Já bych šel tak daleko, že to, co tady zmiňujete, že kariérní diplomaté nemají reálné zkušenosti s obchodní sférou a nemohou efektivně zastupovat zájmy exportérů, že by nemělo být jenom kompenzováno tím, že to na jejich místě budou dělat úředníci ministerstva průmyslu a obchodu, nebož zejména kompenzováno tím, že kariérní diplomaté budou úplně jinak vzdělávány. Že budou vzdělávány právě tímhle směrem a uvědomí toho, že oni stráví svoji profesionální kariéru ve světě, který je diktovaný ekonomickým zájmem a zahraniční politika se bude rozvíjet v ekonomických zájmech. Ale závěrem klobouk dolů před práci, kterou jste udělali,
Já bych si to netroufal, to sice moc neznamená, ale možná vás to trošku potěší. Moc se mi to líbilo, co jste dokázali, a moc se mi to dělali ta odvaha, kterou jste projevili právě tím, že jste vládě řekli tak tři. Akorát tak s odřením zájem. To je v pořádku, vládě to může být jedno nebo nemusí, ale určitě to bude vnímat. A doufám, že to bude vnímat česká veřejnost.